Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na novinky, které nám dorazily z Číny od výrobce Snowpeak, neboli SPA. Jo, máme tady dva modely, víceméně, které se liší jenom v délce, ale ty vám ukážu a pojďme se teda na ně mrknout. Jsou to modely, jak už jsem zmínil, Snowpeak, SPAčko a tady vidíte model. Je to AP900 a AP1000. Jo, tady mám 1000, 900. Základní rozdíl mezi těmito dvěmi zbraní je v délce hlavně a tím pádem i v délce kartuše. Tady tohle je 900, která má délku hlavně vlastně 300 mm, potom 1000 má nějakých 500 mm. Najdete u nás na stránkách jak v ráži 5,5, tak i 6,35. Do budoucna plánujeme určitě rozšíření, a to o modely vlastně, které jsou s označením B na konci. V čem je rozdíl? Bčko prostě battle, tudíž vlastně je tam velká kartuše, ale už ta zbraň potom není tak kompaktní. Samozřejmě pokud chcete na hodně výstřelů, tak ano, určitě z toho láhví je to lepší, ale prostě už to nebude takhle kompaktní, jak to tady vidíte. Pojďme si teda něco málo nebo říct o téhle zbrani. Zbraň vlastně byla představena loni v roce 2025 a to na výstavě IVA. Bohužel trvalo trošičku déle, než jsme se k této zbrani dostali, jelikož SPAčko má celkem dlouhé čekací lhůty. Jo, takže proto vám tuto zbraň představujeme nebo můžeme nabídnout teďka vlastně v roce 2026. Na první pohled vidíte, že zbraň je taktická, nejedná se o klasiku. Výhoda této zbraně je vlastně ta kompaktnost. Jo. Když se hlavně bavíme tady o 300, jo, tak prostě díky sklopné pažbě, a ještě kdybychom sundali vlastně moderátor, jo, tak ta kompaktnost je opravdu výborná, malá. Tohle to strčíte i do baťohu. Jo. Prostě pokud někde jdete, sundáte vlastně tlumič, tak to dáte opravdu do batohu. Sklopná pažba se dá demontovat, vidíte vlastně tady na modelu 1000. Jo, pažba drží vlastně na dvou šroubech a ze zadu je 22 výver lišta. Jednoduše povolíte, sundáte celou pažbu dolů a můžete schovat. Ale i tak vlastně pokud sklopíte, tak vidíte, že dá se to. Tento model třeba, nebo tenhle typ pažby známe od vyšších verzí, třeba například Epic 2 vlastně taky má sklopnou pažbu, když se podíváte, ale zpracování je trošičku samozřejmě rozdílné. Jo. Tady je komplet celá pažba z plastu, vlastně i čep, na kterém se otáčí, je plastový. Ale musím říct, že drží magnet, samozřejmě nezapomněl výrobce, tudíž vlastně pokud sklopíte, tak zbraň opravdu jako drží, jo, bez problémů. Samotný kloup vůli nemá, takže musím pochválit, že opravdu zpracování je dobré. Není to takové to klasické airsoftové, jo, když to řeknu, které má vůli, chodí, jo, tady to opravdu drží. Jo. Pohrali si s tím, musím pochválit opravdu, že funguje dobře. Máte tady vlastně v barvě zbraně lícnici, která je taky z plastu, nelze ji nastavit do výškově ani posunout dozadu, dopředu, prostě tak, jak je dána a nepohnete s ní. Bodka taktéž, jo, prostě určená, nepohnete s tím, jo, je to základ, určitě by se dalo vyměnit pažba, pokud máte něco nebo chcete koupit, jo, z různých airsoft shopů nebo kdekoliv, dá se to, jo, určitě napasovat, pokud by vám nevyhovovala. Vidíte před pažbí vlastně M-lock, taky plastové, jo, tady tohle je vlastně komplet celé z plastu. Kromě těla, které tělo je vlastně jako hliník, je jinak plast. Shroud, vidíte, že shroudy jsou vyrobené z karbonu, což dává takový příjemnější vzhled té zbraní, samozřejmě i to nějak potom vypadá, jo, ta zbraň. Co jsme neřekli, tak puška má 22 lištu. Můžete teda upevnit puškohled, na tohle bych určitě doporučil něco kompaktního, jo. Buď to od Valiantu, případně něco z Vector Optics, nějaký kompakt. Nehodí se tady asi úplně nějaká velká 30, 35 puškohled, opravdu něco menšího. Pažbička klasická, AR-15, jo, pistolový úchop, můžete dát vlastně
tady máme skosení, můžete si vyměnit i za zero angle, jo, prostě můžete mít nulový, to, co vám vyhovuje. Součástí balení je jednoranná redukce, ale také dva zásobníky. Je to jak pro 5,5, tak i pro 6,35. Pokud byste chtěli sundat vlastně tlumič, můžete samozřejmě, aspoň vám ukážu, tady vidíte samotnou hlaveň, vlastně tu 300, sundáte šroud jenom pouze nasazený a součástí potom balení je vlastně redukce, kterou vy tam dáte a dotáhnete. Samozřejmě s tlumičem je ta zbraň pěknější, určitě jo. Součástí dále balení je Quick Fill adaptér, který je na rychlospojku nasaditelný. Další věc součástí balení přidává SPAčko, což je nově tento klíč. Ten klíč slouží pro demontáž manometru. Jo? Pokud byste chtěli vlastně demontovat přední díl té kartuše, můžete nasadit a vymontovat manometr ven. Dále v balení najdete spoustu okroužků, jo, na výměnu, opravy a tady tyhle věci. Samotná zbraň je velice lehká, vlastně 1000 váží nějaké 2,4 kg, jo, tak proto říkám, nedávat asi na to nic těžkého. Z optiky určitě bych doporučil fakt, jak říkám, nějaký ten kompakt. Cena samotné zbraně se pohybuje někde kolem 7,5 tisíc, což opravdu zbraň je levná na začátek, ale i pokud chcete jako druhou zbraň, říkám fajn zpracování. Připomíná mi to takové zpracování dneska od Airmarksu, jo, je to podobné jako Katranu, když se na to podíváte. Jo, ta zbraň opravdu lehonka. Určitě si v budoucnu vyzkoušíme, jak střílí, jak lítá, jelikož vevnitř je i regulátor tlaku, takže přesnost by měla být zaručená plus minus nějakých 2, maximálně 3 metrech za sekundu, ale tohle si všechno vyzkoušíme. Tak, pojďme si teda vyzkoušet ústěvou energii nebo ústěvou rychlost u modelu AP900. První tady máme vraží 6,35, pak si to přehodíme na AP vlastně tu 1000, kde máme 5,5. Uvidíme, jaký je tam rozdíl v těch dvou rážích. U nás na stránkách ještě, nebo teda doteď do toho z toho videa jsme neměli. Tenhle ten údaj samozřejmě teďka ho doplníme, jo? Takže budeme střílet v 6,35 z Exact King Heavy, které má 2,2 gramu. Jo, tu informaci potřebujeme vědět, aby jsme si spočetli jouly. V 5,5 budeme používat klasické Jumbo Heavyčka, které mají 1,175 gramů. Pojďme na to. Zbraně jsou vytažené čistě z krabice, bez jakékoliv úpravy, to radši vždycky zmiňuji, protože aby člověk viděl, že jsme s tím nic nedělali. Zkoušet. Máme tam jednorannou redukci teďka momentálně. Jo, nějakých 213 metrů za sekundu. Pojďme si to teda přepočíst. A jsme na 49 joulech, jo, v 6,35 při 300 hlavní. Samozřejmě s tou delší hlavní bude ta rychlost o něco vyšší. Jo? To třeba můžeme příště taky vyzkoušet, určitě to doplníme na stránky. A my si teďka vyzkoušíme ještě ráži v 5,5. Jak jsem zmínil, 5,5 máme 1,175 gramů. Tak pojďme na to teda. Na pojistku. A jsme na 289 metrech za sekundu. Jenom tady si odložím zbraň, aby nám neupadla. Zbytečná škoda by to byla. A přepočteme teda tuhle ústěvou rychlost ještě jednou 289 metrů za sekundu. V ráži 5,5. A v délce vlastně těch 500 té delší hlavní. A jsme taky na 49 joulech. Jo, takže vidíte, vlastně zbraně jsou opravdu kompaktní, malé, ale dosahují slušné rychlosti. Opravdu jo, těch 50 joulů je dostatečných na cokoliv. Jo, i na delší střelbu, pokud to budete využívat úplně bez problémů.
Díky teda za sledování videa. Nezapomeňte zase čekat na další video. Budeme rádi za všechny sledující i nové sledující. A nezapomeňte dát like a komentář. Díky a zase příště. Ahoj.